Zdravím všechny diváky a posluchače u naší další videoreportáže z prostoru naší střední školy. A není náhoda, že tady přede mnou sedí hlavní koordinátor environmentální výchovy na naší škole, pan učitel Novák, protože on právě stojí za tím, že dneska právě v těchto chvílích probíhají paralelně na naší škole dvě reportáže. A já ho poprosím, jestli by nám k tomu něco neřekl. Takže předávám ti slovo. No, děkuju. No, ne reportáže, ale jsou to besedy, které vlastně doplňují to učivo. Pardon? Novýho předmětu, který máme tady na naší škole, jsou to základy ekologie. A již několik let jsem... Tato agentura pražská posílá svoje lektory a oni nám, nebo dětem vlastně, nebo žákům, doplňují ty vědomosti na téma energetika. I když my v tom předmětu vlastně učíme alternativní zdroje energie, ano, tak tady ta beseda je na téma jaderná energetika. Ano. A letos, jak jsem mohl vidět, nebo jak sami třeba možná i uvidíte, tak se můžou ty jaderné elektrárny nebo mohou srovnávat s jadernou katastrofou v Japonsku. Takže Fukushima vlastně, známa, ano. Děti vlastně budou v reále a můžou se svými dotazy, doufám, že se budou tázat i tyto problémy nějakým způsobem vyřešit. A poprvé zde máme i druhou takovou besedu nebo přednášku, která bude zároveň probíhat, a to je onkologická prevence. O té teda moc nevím, to bude poprvé, tak jsem sám zvědavý, jak to bude děti bavit, ale doufám, že viděl jsem, že dostali i nějaký dárky od lektorky, takže to bude mít i svůj takový vánoční kouzlo. Takže a zřejmě asi to má souvislost, jaderná energetika plus teda výskyt onkologických onemocnění, není náhoda, že je to spojený. Mám to tak chápat? Zřejmě jo. Zřejmě to tak bude a tyto dvě přednášky nabízí tato agentura zároveň, a tak jsme to využili v jeden den, že nám to tady předvedou. Takže já děkuji panu učiteli Novákovi a další interview bude, další krátké interview bude přímo s hlavním přednášejícím těchto dnešních besed. Takže další částí naší videoreportáže bude krátký rozhovor s panem Labudou, který je šéfem agentury JLM. Já bych ho teď požádal, jestli by nám v krátkosti nepředstavil tuto agenturu a samozřejmě, jestli by nepředstavil obsah těch dnešních besed a akcí, které právě teď probíhají na naší škole. My jsme agentura, která se zabývá v první řadě osvětovými programy učenými pro základní a střední školy. Začali jsme s tím už vlastně před 12 lety. Děláme dvě taková hlavní témata. Jedno se týká energetiky, energetické budoucnosti lidstva, a druhá je oblast zdravotní. V té zdravotní oblasti jsou to besedy na téma prevence obezity, ty jsou určeny pro základní školy, a to, co děláme u vás na střední škole, prevence onkologických onemocnění. Děláme to plošně, celou republikově, soustavně, dá se říct, že, nebo ne, dá se říct, ale je to tak, že den co den jsme na nějaké škole, buď to základní nebo střední, kde tedy besedujeme se studenty, s žáky o těchto věcech, o energetické budoucnosti lidstva a o prevenci těch nejvážnějších zdravotních rizik, což mezi něž bezesporu obezita, rakovinová onemocnění patří. Já bych se v této souvislosti zeptal, s jakou odezvou se setkáváte na těch školách, na těch akcích? Když si to nepochválím sám, tak respektive když mi to nepochválí nikdo, tak si to pochválím sám, jak se říká, že jo. Ne, máme vážně, teda seriózně řečeno, máme velice dobrou odezvu. Jsme v podstatě v situaci, že řekněme, když začneme plánovat termíny besed v polovině srpna, kdy páni učitelé tak nejdřív přijdou do školy, dřív tam nejsou. Máte pravdu. Je to naprosto v pořádku.
tak řekněme v polovině listopadu už míváme obsazeny téměř všechny termíny až do konce školního roku. Takže ten zájem je velký a nemyslím si, že je to jenom proto, že ty besedy děláme zdarma, že za ně školy neplatí, ale za ta léta si troufám říct, že je to i proto, že ty naše lektorské týmy jsou velice, velice kvalitní. Ti lidé, kteří to dělají, o tom hodně vědí a umějí to také říct, což je velice důležité. Takže máme dobré ohlasy a jsme tomu samozřejmě rádi. Já vám děkuju a přeji hodně úspěchu do další činnosti. Děkuju vám za pozvání a doufám, že k vám přijedeme znova. Budeme se těšit. Víte, kolik těch alkoholových jednotek přibližně obsahují jednotlivý nápoje? Vidíte to tam vzadu? Jo. Jo? Že velká desítka má jedna, dvě jednotky, dvojka vína, dvě jednotky a podobně. Takže my tady nebudeme veřejně zjišťovat, kolik toho kdo vypil, ale jak tady máte napsaný, v té tabulce, tak pokud jste vypili v uplynulém týdnu více než u kluku 4 jednotky a u dívky více než 2 jednotky, tak si napíšte 15 bodů. Kdo nevypil nic, se napíšte, nebo míň, tak si nenapíše nic. Když se postaví solární kolektory, tam se ta většina bude dávat nějaký osobní do titulu, tam se bude zvážet a pak nepotřebujeme žádný jiný typ elektrárny. Ale do té doby se bez těch silných energetických zdrojů, které jsou závislí na fosilních palivech, to znamená na spalování plynu, spalování ropy nebo uhlí. A v dnešní době velice zdrojící spalování nebo využívání uranu, tak bez toho se bohužel dneska neobejdeme. A všimněte si, že říkám bohužel. Každý z nás byl asi radši, kdybychom využili jenom